Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to máme ze hry Roblox. Zahrajeme si minihru Destruction Simulator. Můžeme jít na to, je to hra, kde ničíte předměty, domy a další věci. Jenom stumím. Teda půjde už. A vylepšujete si raketomet, granáty a můžeme jít na to teda. Nemůžeme mít ani odměny a jdeme na to. Tady je, jestli můžeme vylepšovat rakety, bomby a tašky, taška, no, jakoby školní. Jdeme na to. Za začátku můžeme jít. My jsme kde? Tady. Jedna. Level jedna. To je dobrá blbost. Teda. Asi musíme jít teda tam. Chci to odmakat. A musíme mít 10. nebo 5. level. Můžeme jít teda na to. No tam. Jo. Paráda. Super, mám vysněný box. Jo, tady já jsem se napil a byl bych k tomu. Tak jdeme na to. Super, máme level 2, to bylo rychlý. Hele, sílíte a ničíte, dostáváte za to vlastně XPčka, vlastně level. Když se vám mě zobrazilo, že to mám prodat, tak už jsem to prodal, jdeme si vylepšit raketomet. A máme už lepší. Jdeme pokračovat. Teď si ukážeme granáty. Jinak to, máme tu dva lepší, takže už nám to rozbíjí víc. A jdeme to teda zkusit. Tady položíme granát. Paráda. Měli bychom si kopírovat baťuchy, to je hrůza. Není tady vůl. Backpack. 30. Vyberme za 30. A jdeme pokračovat. Demolici. Paráda. Máme granát mezi těma autama. Máme level 5, super. Musíme to zase prodat. Jinak to je teda od kdy. Nevím, to je jedno. Máme 180, jdeme si koupit nový baťoh. Asi baťoh bych řekl, že bychom. Jiných mali bychom. Tohle. Máme lepší granát. Takže se nám dá. Tak, nebo pokud by se vám tohle video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste tu zanechali like, odběr a komentář. A děkuji vám moc za podporu. Tak, prodat. A jdeme na nový baťoch. 125. A pak jdeme na raketu, to je 150, to máme za chvilku. Tak. Musíme, super. Dáme dynamit. Už máme level 7, to je super, za chvilku půjdeme dál. A jdeme si koupit lepší raketomet. A jdeme na to, tak se ukáž. Já jsme to vyšli. A level 1 jede. Aha, my už máme dávno. Teď už jsem na výbušně
lepší, tak už ani nevím, jak to bylo. Ono. Tak se ukáž. Máme tu autíčka. Kamiony, dáme to vnitř. Dárek. Tam dáme další. Super, jdeme prodat. A jdeme si koupit baťůžek. Backpack. Pak jdeme asi na rakety 750, bomby. Jdeme, teďka půjdeme za chvilku na ty bomby. Koupit nový. Level 9, za chvilku půjdeme dál. Jinak dáme mu určitě, už mám dávno, myslím si, že tady 50. Takže už mám maximum, co můžu mít, akorát ty ranky na, a tomu nerozumím, jak je získávat. Nejdo. To je trošku zpletl. Super. Paráda, máme už level 10, doděláme ten baťoch a jdeme dál. Super, máme 1000 dolarů, super. Jdeme nakupovat v velkým. A jdeme na chlapnou minu. A baťůžek. Na baťůžek nemáme. A na raketu má taky na. Jdeme dál. Teď tady máme traktory, prostě farmu tady máme. A dáme sem najchlapnou bombu. Minu teda. Máme docela dobrý. Máme lepší a lepší. Paráda. Zkusíme ty raketomety. Co to udělá? Mám něco ve voku. Tak. Docela dobrý. Dáme ještě pár, až to na nás padne. A dáme po to. Jejda, musíme už to prodat, bohužel. Tak jdeme si jde nakoupit vylepšení. Máme tu mystery, takže budeme mít větší jump. Super. Co jsem říkal, že uděláme, myslím si, že rakety 750, bomba 1200, dobrý, takže ještě na to nemáme, teďka jdeme pokračovat, super, jdeme pokračovat ve svým bombardováním, super. Já si myslím, že to tam půjde, nevadí. Teďka to tady dáme. Super. Jdeme na další, tohle je docela na nic. Na ty slabý. Tak. Jdeme úplně nahoru bombu. Ale pěkná destrukce. Obchod. A jdeme si koupit bombu. A pak baťůžek. A jdeme pokračovat. Tak. Jdeme zkusit bombu. To je ale propiska. Tak. No, lepší. Mnohem lepší. Paráda. Cel. 10. My potřebujeme 15. level. Musíme farmit. Takže, jdeme si pro baťůžek.
A jdeme pokračovat. Než se tam dostanu, budou Vánoce. Nebo budou za chvilku. Můžete mi napsat, co si přejete k Vánocům. Nechle to uteklo, jak prázdniny, tak za chvilku jsou Vánoce, před chvilkou začal nový rok a už je tu další nový. Konec školního roku skoro. No, hovno. Na chvilku je tu zase další nový rok. Ohně utíká. Jenom jsem omylem dal nahoru, nevadí. Super. Jdeme další. Paráda, tahle raketa už dokáže odstranit planety Země. Auto. Paráda, co tohle? Jej, na to jsem ještě. Nevadí, mám level 13, za chvilku budeme mít 15. Jdeme prodat. A jdeme si koupit nový raketomet. 1500, super, mám na to. A jdeme na to. Jdeme rozmlátit farmu. Tak, ukáž se, co umíš. A co se stalo, nevím. A to dává 3 nány, tak to je super. No, nic moc. Dáme zase dynamit. Dáme další dynamit. Neukaž. Paráda, dáme sem dynamit. Uvidíme, co nám to provede. No, nic moc docela, ale nevadí. Jsme teprve v začátku. Musíme farmy peníze. Tak. Jdeme prodat. A jdeme si koupit asi lepší dynamit. Bombu. Nemáme na něj, musíme ještě čekat. Já bych to teda viděl. No, musíme ještě farmit. A my jsme si to mohli dovolit. Tak se ukáž. Tak jsme, jak to jde. Ukaž. No paráda. Už to jde líba líp. No, už to za chvilku bude pryč. Super, máme 14, nevím, za chvilku půjdeme dál. Tak teďka se to hodně úplně mimo, nevadí, ale máme nějaký ty XPčka. No tady máme dalšího zajímavého, tady máme traktory. Tak to už má za sebou ten traktor, ten už nepojede. Tenhle taky už to má za sebou. Tak tady už se nic nevypěstuje. Paráda, jdeme do prodan a už si můžeme koupit. Já bych to viděl na bombu. Nějaký lektvar to je. Máme další mystery, tak uvidíme, co napadne. A dvakrát XP. Nebudeme mít víc XP dostávat, takže to je super. Můžeme vyzkoušet. Šup, šup. Jdeme zkusit ten lektvar, ten dynamit na tuhle koulu. No, koulu. No, vlastně nějaká věc to je, no. Nic moc. Nepovedlo se. Nic moc.
Nevadí. Jsme na velmi místě, no tady tě to moc ani nebaví. Super, máme 15. level, jdeme o něco, ale konečně si užijeme. Demolice. Tak pojď. A si myslím, že bude zábava určitě. Musíme. No nic moc, ale to se dá čekat do takových malých věcí, že jo. Jdeme tady dveře, až můžeme jít dovnitř. To jsou docela dobrý. Jdeme to prodat a jdeme si koupit raketomet. Tři a půl tisíce, paráda, jdeme na to. Jsme tady. Ty brďo. To už je jiná. Takový meteory. Tak co, co mi ukážeš? Paráda. A dovnitř dáme pokynkem bombu a ukáž, co se stane. Je to skonohaj. Ukáž. No, nic moc, ale co se dá čekat, no, bohužel. Jdeme dál. Jdeme to úplně dovnitř. Zmizelo to docela. Nebo by, jak máme to slabý, no, tak to moc neodpaluje. Nic moc. Musíme jít víc. Tady už by to mohlo. Ale padl strop. Asi byl by postavený. Super, 2000 už jsem viděl, máme docela slušný balík. Jdeme se kouknout, co si můžeme dovolit. Já si myslím, že ještě nic. Ať už je 3000. Takže ještě máme co dělat. Teda nic se nedá sprintovat. Ale zkusme jít dali, tady je větší zábava, protože tady se dá něco odpalovat těma malýma. Musíme to dát sem. No to je něco aspoň. Aspoň je odpál něčeho. Tady bude taky docela sranda. Dobrý. A co tam? To vyjde. Bomba je lepší. Tak pojď na jeřáb. Tak se ukáž. Pojď na nákladňák. Jen jsem nechtěl. No. Více návěz už nemá ani zadní kola. Myslím, že by to jelo. Určitě. Teďka už by to nejelo, teďka ne. Super, to už mě začíná bavit. Jdeme si samozřejmě koupit lepší baťůžek. Tak. A pokračovat. Jdeme, demolice začíná. Tak jdeme sem. Teda by to mě prostě baví nejvíc. Paráda. Nic moc teda, to jsem dal blbě. Tak teďka to bude paráda. Jdeme pokračovat v tomhle. Ještě tady máme jeden, takže to bychom mohli odpálit. Paráda, už mu jenom chybí tahle část. Tady se to blbě položil. Teďka to odpálí se. Super. A jdeme pokračovat. A v tam těch bednách. Dáme sem do procent.
No, nic moc, ale co se dá čekat, no. Musím to pořádně zničit. No, tady nějaký bagr. Tak teďka tady dám dynamitu a uhne, bude bagr. Jasně, uhnení. Žádná památka o tom. Tak jdeme koupit, co jsem to chtěl. Baťuch si myslím, že už máme, tak bychom mohli bombu za 6,5. Tak nemáme, a to je jako by střeska, taková dynamit. Jdeme pokračovat. Vydělat si na to. Musím jít sem. Ne, za chvilku budeme moc jít sem, nebo sem, já nevím, co teďka bude. Super, dáme sem dynamit. Vyhodíme to do povětří. Tak. Další. Paráda. Dáme to sem do procent, uvidíme, co se stane. No, docela dobrý. A ty rakety jsou docela velký špatný. Bohužel, to nedělám. Musíme vylepšovat, bohužel. Paráda, už nic není. Jdeme na poslední. A to už nebude žádná památka po tom, že něco nadbylo. No, ještě tu je. To děláme to. Teď už vůbec ne. Vlastní. A jdeme sem. Vycelíme to až na komín. A komín už skoro není. Rozšířili jsme si trochu okno. Ty nabíde si tady zbytečný. Jasný. Tak konečně si jdeme koupit dynamit. No i když raketomet spíš. Jdeme na raketomet. Na chybí. Nevadí, hned to budeme mít. Tak. Super. Honíme sem dynamit. A hned to budeme mít. Jdeme to prodat. Tak pojď. Raketa. Jo, 15 tisíc, no tak 2,5 a jdeme to zkusit. Tak co, jak to bude? No, jsme tady. No, tak jsou hodně lidí, no to už je blbý. Nevadí. Dáme dynamit. Dynamit udělá boom. No, už to odpálí kabinu. Táče. Kamionu. No, už to je dá se říct jako ten dynamit silnej. Jdeme sem dynamit. Tady dáme raketu. No, nic moc teda. To tady. No, žádná památka potom. I další, odpalíme tohle. Co dělá s tímhle raketa? Nic moc. Tak, ukáž se. No. Tak co? Dali jsme asi oba něco. Tak doděláme tohle. Paráda, už to není skoro. Dáme raketu. Prodat. A jinak já bych tohle video ukončil. Pokud se vám video líbilo, byl bych moc rád, kdybyste tu zanechali like. Odběr a komentář.
Děkuji vám za podporu, že mě sledujete, odebíráte. No moc děkuji a mějte se krásně, ahoj.